Videohry, které se již staly zásadní součástí zábavního průmyslu, reagovaly na palčivé globální problémy a klimatickou krizi sice zpožděně, avšak o to kreativněji. Nabízí však herní průmysl pravdivá nebo funkční řešení? Nebo se náš svět dá skutečně zachránit jen ve virtuálním prostoru? Vítejte u trojdílné série Videohry a klimatická krize, ve které se věnujeme vztahu mezi videohrami a klimatickou krizí. Posloucháte audioverzi článku s titulem Videohry a klimatická krize, část první, jejímž autorem je Tamáš Beregi. Videohry a klimatická krize, část první. Pro hezčí budoucnost s pomocí her. Za více než půl století vývoje se médium videoher posunulo od prvních primitivních stříleček a dovednostních arkádových her až ke hrám s otevřeným světem, které kombinují žánry a budují komplexní dynamické světy. Roční příjem herního průmyslu se dnes pohybuje kolem 200 miliard dolarů a počet aktivních hráčů činí až 3,3 miliardy, což představuje více než 40% světové populace, i když tyto údaje zahrnují i tzv. Casual, tedy příležitostné hráče. Jedna důležitá vlastnost videoher se však nicméně za dobu jejich vývoje nezměnila. Princip eskapismu. Naším cílem ve hře je obvykle záchrana světa, nás samotných nebo našich blízkých, hledání harmonie či nastolení řádu. Hypnotizující síla, řízení, pocit flow, odreagování, to vše je útěk před každodenními těžkostmi pomocí kognitivní stimulace a hry tak slouží i terapeutickým účelům. Platí to i tehdy, když v nich prožíváme strašlivá kataklizmata, protože skutečné nebezpečí nám nehrozí nikdy. V sérii Fallout nebo Death Stranding si kdykoliv můžeme dovolit oddych v křesle při popíjení limonády nebo nechat spustošený svět za zády, nasednout na kolo a jít do přírody kochat se stromy, ptáčky a poslouchat šplouchání vody. Světový požár se ve hrách dlouho objevoval jen jako obraz daleké budoucnosti. Postupně, stejně jako klimatická změna, se však stal palčivějším tématem. Od 0. a 10. let tak současnou krizi reflektují také vývojáři her, a to nejen tematicky, ale také aktivním hledáním jejího řešení. Pozornost získaly zejména úspěšné indie hry, které reagují na výzvy doby mnohem odvážněji a pružněji než AAA+ tituly velkých studií s obrovským rozpočtem. Jednou z nejúspěšnějších ekologických her za poslední léta je Alba A Wildlife Adventure z roku 2020. Její děj se odehrává na fiktivním španělském ostrově Pinar del Mar, kde musíme s pomocí hlavní hrdinky v podobě malé holčičky a jejího kamaráda zabránit starostovi ve stavbě luxusního hotelu. Během dobrodružství si děláme zápisky, fotografujeme a poznáváme místní exotickou faunu a flóru. David Fernández Huerta, jeden z tvůrců a také kreativní ředitel vývoje hry Alba, chtěl vytvořit hru, která by bavila jeho malého syna a odrážela jeho zálibu ve sledování ptáků, ale i krásy Iberijského poloostrova. Tato odpočinková hra, která získala mnoho ocenění a také vlnu úspěšných kritik, nabízí nejen virtuální řešení. Její tvůrci si dali za cíl něco víc. Za každé stáhnutí hry slíbili vysadit jeden strom v regionech, jako je Madagaskar, Mozambik nebo Nicaragua. Jejich činnost se dá sledovat na stránce Ecology, která je nejvěrohodnější klimaticko-politickou platformou v Británii. Vysazený počet stromů do roku 2024 údajně přesáhl 1 milion. Vzdělávací hra Beyond Blue od americké E-Line vznikla na základě seriálu BBC Modrá planeta 2 za spoluúčasti významných mořských biologů. Namísto fiktivních cílů máme za úkol v roli biologa pouze pozorovat a dokumentovat život v hloubi oceánů z vlastní ponorky. Můžeme zde poznat více než 45 druhů živočichů, přičemž skutečnými hvězdami jsou velryby.
Naše oceány jsou v kritickém stavu. Bez radikálních změn stojíme před tragickými událostmi. Vědomými změnami však můžeme svět, který nazýváme domovem, zachránit, řekl pro časopis The Xbox Hub producent Steve Zimmerman. Hlavním tématem hry je totiž myšlenka, že se vzděláváním a poznáváním přichází porozumění. S porozuměním empatie a s empatií aktivní účast, totiž zlepšení světa, píše Alexander Harrow, autor optimistického článku Beyond Blue, a video game that might save the ocean. Videohra, která může zachránit oceán. Zatímco zmíněná hra se sice může chlubit velkým úspěchem u kritiky, mezi jinými také oceněním BAFTA, pesimističtější či řekněme realističtější hrou je Endling, Extinction is Forever, z dílny španělských Hero Beat Studios, ve kterém je cílem pouhé přežití. V této krásné indie hře se pokoušíme přežít v kůži poslední liščí matky ve sněhem pokrytém postapokalyptickém světě, vychovat mláďata a naučit je přežití. Během srdcervoucího děje se člověk v první řadě objevuje v roli nepřítele, proti kterému se musí spojit různé druhy zvířat. Díky vědomí, že je to velmi pravděpodobná představa budoucnosti, hra působí mnohem intenzivnějším dojmem a realističtěji, prohlásil Philip Nagelsbach, jeden z jejich producentů, v rozhovoru publikovaném vydavatelem Handy Games. Zajímavé je, že se nám v ní podařilo předat více důležitých věcí. Díky tomuto odkazu a nynějšímu stavu světa se navíc stala známou. Zatímco dosud zmíněné hry kladly důraz na objevování, poznávání a empatii, strategická hra Terra Nil z roku 2023 přináší úplně jiný, můžeme říci racionálnější pohled. S více než 500 000 aktivních hráčů vlastně není ničím jiným než obrácením či dekonstrukcí už dobře známých typů civilizačních a budovatelských her, jako je například SimCity nebo Civilization. Tentokrát však musíme oživit námi zničený svět. Během terraformace a obnovy ekosystému můžeme instalovat větrné turbíny a čističky odpadních vod, čerpat vodu do vyschlých koryt řek, vysazovat rostliny, chovat zvířata a sledovat, jak se svět plní životem. Skutečnou zápletkou hry je však její zakončení, protože závěrečným úkolem je demolice průmyslových objektů a následné postavení letadla z recyklovaného materiálu, ve kterém můžeme tuto rajskou zahradu beze stopy opustit. Podle článku Can Video Games Change People's Mind About the Climate Crisis? Mohou videohry změnit přístup lidí ke klimatické krizi? V deníku The Guardian hru jihoafrické vývojářské společnosti Freelives inspirovala skutečná událost. V roce 2018 kapské město téměř přišlo o veškeré zásoby vody. I když jsme měli rádi hry jako například Factorio, přece jen se nám zdálo nesprávné vykreslit naší zeměkouli jako průmyslovou noční můru, řekl Sam Alfred, producent hry, v rozhovoru pro magazín Game World Observer. Proto nás napadlo, že pravý opak by mohl být zajímavější. V době, kdy jsme zahlceni zprávami o klimatických katastrofách a postapokalyptickými vizemi, lehce padáme do apatie a chmurnou budoucnost považujeme za neodvratitelnou, přidává Jonathan Hao-Yoon, jeden z grafiků hry, v rozhovoru pro časopis Game Rant. Myslím, že hráčům je třeba spíše dát možnost jednat, abychom je vytrhli ze sklíčenosti. Je tady pustá země? Nástroje k tomu, aby se to změnili, máte ve svých rukou. Raději bychom vyzdvihli, že příroda je plná krásy a zázraků a proto se vyplatí o ní starat. Toto byl první díl třídílné série článků Videohry a klimatická krize. Další audiočlánky naleznete na webu revyprostor.cz a na streamovacích platformách pod Audioprostor. Tamáš Bereky je spisovatel, scénárista a výzkumník v oblasti her. Vystudoval biologii a geografii na Budapešťské univerzitě LT a v Anglii úspěšně obhájil doktorát z dějin umění. Kromě psaní románů a scénářů k celovečerním filmům od roku 2000 pravidelně publikuje o videohrách a vede kurzy o historii a estetice her.